Ahojčky, dneska tady mám asi jakoby recept, a když asi úplně ne, to je prostě vám ukážu, určitě znám takový ty nutelový sušenky, jak se vyrábí, tak já vám ukážu, jak se udělat svoje vlastní domácí. Ale pokud si to chcete udělat více jak 10, tak budete potřebovat vlastně 2x10, takže 20 těch, takže to je jedno. 10x2 to budete potřebovat chleba. Takže koupíte si tousták. Ten skončí takhle na talířku v takových kolečkách. Můžete je udělat různě velký, to je na vás, já dělám takhle velikánský, aby to aspoň k ničemu vůbec bylo, když to už dělám. Budete potřebovat Nutellu, tam si uvidíte, tam se nebracím prostě Nutellu. A samozřejmě mendíček. To musím vytáhnout, protože mi to tady mám ještě pořád zandaný, já jsem to ještě nevydala. Ups. Tak. A budete potřebovat toastovač. Samozřejmě jako vždycky, já se tady dám asi spíš jako. No a dneska vám ukážu recept, jak se to dělá. Nevím, jak to udělám, abyste na to pořádně viděli, ale asi to dám nějak takhle. No. No, asi nějak takhle moc mě nevidíte, ale hlavně, že vidíte. Takže mám teda 8. Já takhle, 8x2 mám. Takže mám tady takovouhle Nutellu, tady jak jsem už ukazovala, a jsem ještě obalový chleba, jsem se to neuvědomila. Tak, já si tady už zapojím ten. No tak. Tak, mám to zapojený. No, tak teď jsem to tak trochu schodila. Asi to nechám takhle. Asi se tam sám. To trochu. Aspoň na to uvidíte. Tostovač máme za play. Dneska nefunguje elektřina, nebo co jsem dělá? Jo. Jaj. Mě už to zaplo. Ale to bylo úplně nechtěně. Vypni se. Musím. To je když tak na něčemu. Co s tím obvykle hraju. Já si tady jdu pro ještě aspektní věci. Tím bude nožík a to snad asi bude všechno. Myslím, že tak. A tady to, když tak dělejte ty kroužky nějakou skleničkou, nějakou takovouhle třeba, takovouhle, jo. A můžeme jít na to. Tak. Máme ten Nutellu. Vezmete nějakou tu hrstku. Něco dáte na jednu půlku a trochu dáte na druhou. Zbytek, s tím se stane tohle. Mňam. To tak jakoby
rozmažete po celém tom kousku. Záhadně. Si musím vydat ještě jeden talířek. Tam nějakam skládat. To mi nedošlo. XD. A ten nemazaný obě dvě půlky, a to je na vás, jo, jako jestli si to uděláte s dvěma půlkama nebo takhle. Máte to takhle. To dáte do toastovače. A dáte... Tak, dobré. A jdete takhle prohřít. Pokud máte takovýhle bíle o Silver Crease, tady máte vlastně tady to rozsvítící a tady máte dole takový chlebík, od kterého se kouří. To chvilku necháte, já se s tím první talíře, tak chvilku počkat. Talířek. Já se toho bojím, až to vyskočí na mě. No, jak jsem říkala. Tak. Tam nechám ještě na jedno a asi si vemte aj nějakých šňapky. Prostě něco s tím to budete vytahovat. Já si teda, pokud mu to máte doma, tak vám doporučuji tohle. No, mám to v ruce. Vlastně budu čekat na to, až se to udělá. Jo, když tak dávajte pozor. Ta čokoláda se vám v tom rozteče. Máme první. Jo, cleanse. Stolí to úplně nebudu, ale ok. Máme tady další. Já tentokrát udělám dvoje a dám tam 2. A to jako bylo co? Tady, víte, jak je Angela, tak ta hra Talking Angela, no tak ty vole, tady to před chvílí zahrálo se hře na mobilu, jsem se úplně totálně lekla. Kdyby něco jsem doma sama. Takže já tohle vlastně dělám na tajno, tak trochu. Mamce totiž slíbila, že jí pomůžu uklidit nějaké věci. Myčku jsem uklidila, co jsem měla udělat a no, teď vlastně můžu dělat, co chci. Mamka je ale vždycky úplně totálně naštvaná, když dělám něco, co nemám dělat. Dobře to je. Sem to dáme druhý. No, dobré. Už se to kuchtí, jdu si udělat další zatím. Ještě tady mám 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 kousků. To je všechno. Mňam. Ten, kdo má rád, jo. Já. Tak kdo má rád Nutelu, tak běžte do kom. Já jsem zvědavá, kdo z vás má úplně mega rád tady tu Nutelu. Jo. Byl nějaký rychlý. No.
Je to výborný. Až se mi dodělá tak, že mi zbyde jenom jeden, tak jsem trochu menší ASMR. Za chvilku to bude. Teď už se mi peče poslední, mám tady takovou kytičku, zbývá tady vlastně jeden a budu mít celou kytičku dohromady. Já budu přežraná od toho, normálně vám povídám. Ono to kreslí. Cože? Ty pičo, teď jsem se lekla. Soráč. Mačuta, to je odpeklo. Koukejte, už to píká. Do prdele, mě jsem poslední spálil. No tak to je v hajzlu. Tak uděláme taste check. Jo. A už to trochu vychladne, tak uděláme taste check. Ty lidičky, že trochu vychladlo, ale já to jíst nemůžu, že jsem to jedla vlastně. Říkala jsem, že to je výborný. Jenom v tomhle hrníčku si mámka nechala kafe. Máme kafe. A já ho jdu ochutnat. I když je studený a možná vychutnat bude. Co já vím, počkat. Tak. Ještě kafe. Takový divný, ale dobrý. Takže pro další nějaké takovéhle recepty mi pište do komentářů, dávajte lajky, odebírejte a když máte nějaký nápad na recept, který bych mohla vyzkoušet já, buď sladkýho, nebo zdravýho, nebo něco prostě, posílejte do komentářů, já to udělám na vaše přání. Takže děkuji za sledování tohoto videa a mějte se a čauky!